příprava vody na vystírku, dokáže si pouští vodu kolem 37 až 40 stupňů, protože my používáme vystírku na 37 stupňů. Vodu na mistírku vlastně mícháme z horké vody tady ze zásobníku. Horkou vodu si připravujeme tím, že se na chladiči ohřeje při chlazení mladiny předchozí várky a pak přes noc se vlastně ta teplota tam udržuje na těch 80 stupních automaticky. A vodu na vystírku, která je tak 37 až 40 stupňů, ta voda, tak vzniká směšováním téhle horké vody a normální studený vody. Na směšovací baterii, což je tohle. Tady se vlastně míchá ta teplá studená voda, tady má teploměr a smíchá si to na požadovanou teplotu. Várka je 20 hektolitrů u nás a chceme, aby ta vystírka po zapaření měla poměr tak 1:3 až 4. To je u každého pivovaru trošku jiný, ale ten rozdíl by neměl být moc veliký, protože ta správná hustota té vystírky vlastně trošku podmiňuje potom proces vlastně těch enzymatického štěpení. Čili když ta vystírka je moc řídká, tak to štěpení pak neběží optimálně. My tu vlastní vystírku máme rozdělenou na dva kroky. Jedna je teda ta jakoby vystírka, to znamená smíšení šrotu s vodou. A ten druhý krok je potom takzvaná zapářka, to znamená přičerpáme ještě horkou vodu, tak aby jsme dosáhli teploty kolem 52 stupňů Celsia. Někdy se používá vystírka vlastně přímo na 52. Sypává sladový šrot do vody, má puštěný míchadlo, aby se to dobře rozmíchávalo. Protože když se to nerozmíchá na začátku, tak při tom rmutování by tam vznikly takový knedlíky, který by jednak zhoršovaly scezování, jednak snižovaly varný výtěžek. Množství sladu a množství vody mi určuje stupňovitost toho piva, že jo? Takže to jsme si vlastně už zadali tím, kolik jsme našrotovali sladu. To množství sladu v podstatě se trošku mění v závislosti na dodávce toho sladu, na kvalitě toho sladu, který byl dodaný. Takže my vždycky, když přijde nový slad, tak zjistíme, jestli toho sladu musíme trošku přidat nebo ubrat. Ale ty rozdíly jsou malý, to jsou plus minus do 10 kg. U malého pivovaru samozřejmě ten rozdíl je malej relativně mezi těma jednotlivýma těma, je tak dejme tomu do 10 kilo, ale u velkého pivče máme várku 20 hektolitrů. Ale když potom je velký pivovar, který má várnu třeba 900 hektolitrů nebo 1000 hektolitrů, no tak tam už se pohybují třeba rozdíly mezi těma dávkama sladu až třeba půl tuny, což je hodně, že jo. Takže u těch malých, řada malých pivovarů v podstatě tohle nijak nevyhodnocuje, když mají třeba jenom 5-hektolitrovou varnu, tak tam sypou furt stejně a hoci jim liší trošku ta koncentrace. Ale velký pivovar to samozřejmě dělá, protože tam to potom už jsou velký peníze. Tohle je vlastně řídící automat k té varně, může jet až v takovém, řekl bych, poloautomatickém režimu, ale my to moc nevyužíváme. Tady je schematicky nakreslený potrubní propojení té varny. My některé klapky na vodu třeba máme ruční, protože jsou přístupné tady z toho peronu a zatím jsme neuvažovali o tom, že bychom tu varnu převedli na plný automat, protože máme těch druhů piva hodně a přece jenom dost experimentujeme a furt bychom museli vlastně to přeprogramovávat, tak zatím jedem takhle, vyhovuje nám to. A já si taky myslím, že ten sládek má mít nějaký kontakt s tím dílem a ne, aby přišel a zmačknul knoflík jako, a ono to jelo. Tady vidíte hezký záběr na tu vystírku, vidíte, že je poměrně velmi pěkně rozmíchaná, že tam neplavou žádný cucky a my máme teďka zařazenou prodlevu, protože to je takzvaná acidifikační prodleva, kdy se vlastně trošku snižuje pH ty vystírky
a začíná ten enzymatický proces, který je potom pro celý ten průběh toho mutování nesmírně důležitý.